Logické úlohy souřadnicová síť, čtvercová síť, cvičení dvě. Místo písmen doplňte chybějící počet teček. Vidím tady nějakou hrací kostku, která se rozkládá a tady je rozložená a tady jsou políčka, na kterých nejsou tečky. A jsou zde písmena a já mám doplnit, kolik teček tam má být. Tak to teda na to se nejdříve tady podívám zpátky. A takovou hrací kostku si prohlédnu. A počkejte, tady je něco zajímavého. Na téhle straně je 6 a když si tu kostku otočím úplně, tak proti ní je jednička na druhé straně. 6 a 1 rovná se 7. Na modré straně, na té světle modré straně je 5 a proti na žluté jsou dvě tečky. 5 plus 2 rovná se také 7. Ještě to začnu točit takto. Takže tady je tři, Už víte, kam mířím. A na druhé straně proti jsou čtyři, Zase 7. Pozor. Správná hrací kostka Musí mít tečky rozmístěné tak, aby součet teček na protilehlých stranách 2 plus 5 nebo 4 plus 3 nebo 6 plus 1 byl vždycky 7. To si pamatujte. Pokud to tak není, tak to není správná kostka, je falešná. Tak, pomůže mi to. Ještě bych chtěl vidět, jak se ta kostka rozbaluje do tohohle toho útvaru, do toho kříže. Tak, tady mám kostku, napsáno je rozložit. Šup. víko od krabice a takhle ji můžu složit. Takže já, když si udělám na, na čtverečkové sítí nebo na tečkovaném papíru tohleto, tak já si můžu složit kostičku. Když to potom takhle naohýbám, slepím k sobě, tak si můžu z papíru vyrobit herní kostku. Ještě jednou rozložit. Tak. A složit, to se mi líbí. No, takhle bych tady mohl rozkládat a skládat dlouho. Ne, já se musím vrátit k tomu úkolu. Co to tady mám vlastně dělat? Jo, doplňovat ty tečky. Tak, tady, to je tady ta zelená, tady se takhle zvedla a já jsem si říkal, že naproti součetech protilehlých stran počet těch teček musí být 7. Takže tady je jedna, takže tady bude 6. Aby to dalo dohromady uh, 7. Čili tady by mělo být šest teček, čili k A napíši 6. No a co tady? To je. Tady ta žlutá, ta se takhle zvedá. Je proti čtyřce. Takže tady by měly být tři. Píši tři. Tady vidíte to vlastně ano. Fialovou má tady po té straně vedle. Tady je jedna. Takhle a takhle z vrchu dvě. Mhm. Tak jo, já si myslím, že na políčku A má být šesteček, v políčku B mají být tři tečky. Je to tak? Je to tak. Tohle je zajímavé. Takže co si budete pamatovat? Než půjdete s někým hrát člověče, nezlob se. Pořádně si prohlédněte kostku, jestli není cinknutá, jestli není falešná. Musí mít proti sobě ta políčka vždycky souček, teček, sedm.